vyhrává 936 korun za 10 vsazených. Velké pořadí Archibaldo Ramana Rechialfa pak vyhrává 6883 koruny za 10 koně v boxech. V tomto okamžiku byl šestý hlavní dostih dnešního programu cena Showman Česká republika rovina druhé kategorie na 1500 metrů odstartován ten pasový má polární bouře. Na druhé pozici na bariéře Step Dancer, na třetím místě pak zahajuje dostih středem dráhy Vladan, ale před něj se tam teď posunuli Wilson a je tam také, tam byl pád, pozor, tam Pudřík ztratil jezdce, Pudřík, který dostih nedokončí, o jednoho aktéra méně, koně míří do Lahovického oblouku, v čele dostihu je v této chvíli dvojice Polární bouře a Step Dancer, na třetí pozici Wilson, na čtvrté Americký sen, pátá Zněžku Anžu, dále následuje na šesté pozici potom Petruška, do čele dostihu se teď posouvá Picardie, která tam byla schována ve druhém sledu a na čele dostihu střídá, nebo se o to snaží Polární bouři. Picardie tedy v čele Polární bouře na druhé pozici, naopak favorit Vladan se propadl dozadu a v této chvíli se snaží utočit z vnějšku, ale je za středem pole. Koně ve finiši, Picardie z dostihové stáje Pegas v čele dostihu na druhé pozici Polární bouře, na třetím místě pak následuje Wilson, čtvrtý z vnějšku utočí Vladan, za ním pátá Anžu a šestý Fencer. Nicméně v polovině cílové je to stále Picardie na špici, ale Vladan už přichází s koncovkou, Polární bouře se znovu rozbíhá. A za ním ještě Anžu útočí 100 metrů do cíle a teď se situace začíná vyrovnávat, Picardie stále v čele, ale Fencer má velmi silnou koncovku, Anžu také útočí, kdo to bude? Picardie vyhraje, Picardie před silným útokem Fencera, třetí Anžu, čtvrtý zřejmě Vladan a pátá Polární bouře. To byl finish dnešního hlavního dostihu ceny Showman Česká republika. Zatím neoficiálně tedy vítězkou šestého dostihu klista číslo 7 Picardie, zástupkyně dostihové stáje Pegas v sedle s jockeyem Pavlem Hlavatým.